Multižánrový festival Zuška je projekt 20 základních uměleckých škol zřizovaných Zlínským krajem, tedy škol státních. Tento projekt nebo tento multižánrový festival vznikl vlastně na naší poradě, kdy jsme se domlouvali, že by bylo dobré zviditelnit základní umělecké školy jako takové. Základní umělecké školy vyučují 4 oborům. Je to obor hudební, výtvarný, dramatický a taneční. Naše škola, základní umělecká škola Vsetín, je vlastně druhou nejstarší základní uměleckou školou v celém kraji. Proto je to taková čest pro nás, abychom tady mohli i vystoupit. Co se týká celého projektu, tento projekt v tento den, dnes máme 16. května, po celém Zlíně zazní spoustu hudby. Spousta hudby zazní také v mrakodrapu a na dalších scénách. My prezentujeme 3 obory. Je to obor dramatický, který vystoupí na malé scéně, a potom samozřejmě máme také ještě obor taneční, který vystoupí na náměstí, a obor hudební, který vystupuje v dílně. My jsme se tohoto multižánrového festivalu s názvem Zuška zúčastnili velice rádi, protože rádi podpoříme vzdělávání na základní umělecké škole, a přijeli jsme do Zlína na malou scénu zahrát 2 představení. Vybrali jsme taková představení, abychom se zavděčili jak nejmladším divákům, čili dětem, tak i trošičku starším, dětem v pubertálním věku, ale i rodičům. První představení zahrají žáci 3. ročníku literárně dramatického oboru a budou hrát 4 díly z velmi známého dětského animovaného seriálu Mach a Šebestová. Děti se v tomhle představení velmi rádi vyřádili, proto jsme nazvali toto představení Mach a Šebestová dovádějí, a vybrali jsme si 4 díly, kterými jsou o tom, jak našli utržené sluchátko, potom vezmou všechny děti na školní výlet, naučí nás vzornému a slušnému chování a ve finále budou bojovat s bacily kropáčka Josefa. No a po tomto představení se představí žáci 4. a 5. ročníku literárně dramatického oboru, a ti si vybrali na tuto akci představení, dalo by se spíše říci pásmo monologů a dialogů, taktéž ze školního prostředí, které vlastně je takovou zpovědí pubertálních dětí o tom, jak oni sami vnímají pubertu, jaké trable zažívají mezi kamarády, jaké mají spory s rodiči, co všechno se jim může stát ve škole, ale zároveň také, jaké mohou zažívat splíny. Takže doufám, že se zavděčíme opravdu veškeré populaci a že diváky pobavíme. Člověče, Šebestová, co jančíš? Pojď radši do školy. Machu, co si to zase dělá? První lekce karate. Dítě! Jonatáne, že ty si zase utek paní Kadruškové. Jonatáne, neblbni a vrať se domů. Do školy s námi stejně nemůžeš. Jonatáne, ty uličníku, pojď domů, ty tvoje útěky ti trpět nebudu. No počkej!
říká maminka. Škola je nudná a basta. Spadla klec. Ach jo. To říká táta. Já mám školu ráda. To jo, moc. A moc se mi po mně občas stýská, když jsou prázdniny. Když chodím do školy, tak se mi zase stýská po prázdninách. Moc. Někdy tak moc, že na nic jiného nemyslím. To pak zpravidla dostávám úkoly a doma se opakují ty řeči o tom základu života a tak. Kantoři, To jsou lidi naučení a namučení. ale některý mám rád. Ty mladý a člověčí, jako třeba Četinka. Jí 50, vlasy má stříbrný a směje se, jako když kroupy padají ze střechy. Když se zlobí, bouchá pěstí do stolu. Bolí z toho klouby, na který si kouká a říká: Sakramentský děcka! ale je moc člověčí a ukrutánsky mladá. Páni, a jak recituje? Nebo když nám něco čte, to nikdo ani nedotá. Když dává 5, je smutná jako želva. Za to, když umí někdo za 1, váří se, jako kdyby dostala cukrle. Četinka je prostě prima. Matikářka člověčí není. A dáreček, co nás učí diák, ten taky ne. Pořád se usmívá, ale nikdy jsem ho neslyšela smát se. Při zkoušení mává rukama, jako když Pavel Krauva. Vstaje! Počátky lidského hnutí! Sedni. 5. To zas bude pro rodiče dáreček. Tichá! A co ty? No, vida. Taky dáreček. Hořejší! Víme, kdo to byl? Ne. Sedni. Dáreček. 1, 2. 1, 2. 1, 2.